Tady jsou ořechové chlebičky. Maria. Proč nejde? A jdeme dál. Dvě sousta do kapsy a jedno do břicha. Na zdraví nevěsty. Hodně zdarů v příštím roce. A snad se tady za rok hledáme. Děkujeme, paní mámo. Hele, nechceš mě do průvodě? Kdyby ty lidi přišli se pomalu, hele. Pomalu, a to ještě nemusíš pomalu, ne? Pohrtu tam hledeš pochopí? Jsou živé, nevíš, že chceme Já na to vidím i tak dobře, že jste měla ještě. Děkuju. A můžeš také vedro se dovolu. Jenom? No, to tam je vedro. Jsem potom. Dobře, tam je vedro, co v tom? Má být taky poprosit. Jasně. Musíme něco zahrát, asi můžu zatancovat. Já myslel hodit dovnitř třeba nějakou rýmovnici nebo něco. Poblíže k tomu můžeme hodit nějaký. Jo, to přijde. Jo, to vidíte. Paní, pojďte, pojďte. Pojďte, pojďte. Tancujem? To není žádný brutální den. Kalamajka dobrá, ta ještě není vytočená, vyhraná. A co si zahrajem? Dali ti pro, tak to nechalo.